zdraví vás, mý fanci. Jelikož jste si odhlasovali všichni tři moji fanoušci, kdybyste chtěli tréninkové video, jak se trénuje po závodech, kdy se začíná taková menší přípravička třeba na další závody, tak vám to radost udělám a ukážu vám můj první trénink ramen, respektive tlaku po závodě. Takže enjoy a na zdraví. Kolik bereš kofeinu před tréninkem? Extrémně málo. Můžeme? OK, takže máme první cvik. Military press neboli strict press. Po závodech máme takovou fázičku, kde vynecháváme dynamiku. Snažíme se zlepšit trošku takovou sílu, jako by striktní. Takže dneska 65 kg, 5x5 a tohle je první serka. Bylo to seriózní? Tak jo, tak to trošku pokořeníme, ne? Píčo! Fuh! No, takže vás budu ovlivňovat, budete si kupovat moje suplementy, budete trénovat podle mě a všem vám dám úplně stejný plány tréninkové a jídelníčky. Jo? Jenom za 2 litry. Na týden. To je třetí den, jo? Už natáčím. Jo? Nejenom, že už to, co jsem říkal, je rozvědou trošku tu styklý sílu a dynamika tady s tím není, ale to neznamená, že bych ji necvičil, jo? Mám dynamiku třeba k nohám, k dřepům, nějaký výskoky na bednu a tak dál a tak dál. A co bych ještě chtěl říct? Jo, samozřejmě u toho cviku jako budu třeba, dejme tomu, každý týden přidávat nějaký kilečka, to nebudu říkat přesně kolik, a zas to bude někam gradovat, pak začnu přidávat ty nohy postupně, až do nějakého střihu dostaneme si třeba nějaký 150, pak to a na závodech to vygraduje, vole! Tak, jsem influencer, dobrý. Jo, jo, válíš, počkej. Krása. Klapka poprvé, start. Tak, chtěl bych vám představit mého nepřítele. Nadějného fyzika z Čáslavy. Vidíš Čáslavy? Březí! Jo, ne. Je před Brně Březí. Takže přivítejte nějakého Kořínka. Kořínek přichází. Tak už ti vyspovídám, jo? Co děláš za sport? Teda jestli s tomu tak dále vůbec říkat. No tak já si oblíknu plavky, já cvičím sem, chodím na plavku vlastně a pak mě jako nějaký lidi jsou mě, no. Jo. Jsou děti lidi? A vlastně, protože mám malý nohy na penis, tak nosím dlouhý plavky a necvičím lidi. A to je všechno, co dělám vlastně. Super. A považuješ se za influencera nebo máš nějaký sponzory? No, začal jsem veganství, tím jakoby to začíná všechno. Sponzor, jsem se po Jim Beam, že jo? Jo. A zatím to začínám. Jo, já mě jako sponzoruje Jim Beam, už jsem si od nich koupil dvě trička, takže už mi přišli, takže to je tak sponzoring. A veganství jsem taky zkoušel samozřejmě, dneska mezi snídaní a obědem jsem 3 hodiny ne, takže veganství je skvělá věc, a já jsem se cítil jako odlehčeně. Já jsem se cítil soustředně, poprvé jsem to vyzkoušel, stokrát lepší trénink. Jo. A koukám, že už máš stejnou, prostě je to super. Furt nevící. Žádnou, prostě. No nic, jdeme cvičit. Tak, druhý cvik jsou klasické schyby. Musí zbořit mýtus, že strongmeni prej neumí dělat schyby, že jsou moc těžký. Já jsem naštěstí crossfiták, takže to bude easy. Sedě s takzvaným neutrálním úchopem, který simuluje log lift, jo? Nechci se zmástlo s lehkou váhou, protože za prvý jsem slabý a za druhý jedeme prostě od začátku a budeme se stupňovat, jo? Takže tak. Ještě co řeknu, já teď na měsíc vynechám disciplíny,
pojedu základní cviky, to chvíli doplňky. A pak jak mohou přichází těžké váhy, těžký a těžší, tak začnu zařazovat disciplíny, které mě čekají na závodě, i když nevím nějaký závod, že budu, jestli vůbec budu, ale prostě protože disciplíny a na ní taky budu postupně zvyšovat, až zase, aby to na tom závodě vygradovalo. Prostě jako vy fyzici. Jo, je to tak, ne? Mhm, jo, jo. Taky se holíte prostě až na poslední chvíli. No, úplně před závodama. Na závodech teda, ještě na podiu. Dobrý, no. A ještě rozdíl, že my přidáváme sacharidy k závodu. My sacharidy nejíme. Jo. Ani bílkoviny. Bílkoviny jsou mýtus, to je jasné. No, jsme se přesvědčili. To nic. Konec. Jardo, seš mnou ovlivněnej? Jo. Koukám, že děláš stejný cviky jako já, vole. Už mě napodobuješ. Já jsem mi cvičil dřív než ty. Jinak tohle to je... Tohle to je můj svěřenec, tady závodí ve strongmanech do 40 kilo. Ale pomalu se to zvedá, všechno. Ještě jsem chcankal, ještě už, už dokonce má dvojčata, takže už jednou brcal, aspoň minimálně. A je to dobrý, ne? Jde nahoru a... Občas ho takhle zkouknu, no. Tohle tady cvik ode mě teda nemá, protože tohle cvičí tady ty ostatní, tamhle z ty pupičky, no. Třeba tebe jsem taky ovlivnil. Ale? No. O. Cvičíš mrtvolu, to je můj cvik. Budu slavný teď. Ne. Budu dobrý. Budeš ještě horší teďka právě. Než... Tak už to píči. Hele, Jardo. Co cvičíš na bicák, že je tak obrovský, ty vole? Ale já ho necvičím, to stačí prostě základní cviky, vole. Normálně mrtvoly, přítahy předklonu, dřepy, benče, vole, všechno prostě, jo. Takže jako necvičím, akorát, když cvičí bicák, akorát ti to, vole, unavuje a zrušuje to pak regeneraci a ty základní cviky. Co je, vole? Co to bylo? Já jsem dával ty činky, ten kámošovi fyzikovi. Jo, ty jsi to rovnal s ním. Tobě jsem je sundával. Jo, díky. No. Proč jsi mi nadával? Nic, protože vole, nemusíš cvičit, vole. Ty nemáš rád fyziky, vole. Mám rád fyziky, díky, vole, ale ty, kategorii co... fyziku a lidi cvičej. A ty, co se tam dostali, vole, třeba za půl roku pořádně cvičení. Chceš být influencer, tak musíš být fyzik, vole. No, jako, lejtka na to mám, ty vole. Teda spíš nemám. Ne, to je další cvik od influencera, vole, jsou přitahy na záda. Zase po těch ramenou dáme nějakého antagonistu, což jsou v podstatě záda. Předtím jsme měli skyby, tak to dáme zase takhle horizontální. Dělám to jednou rukou, protože mám trošku zádový disbalance, tak abych se třeba srovnal, jestli to bude. No, tak já na to, vole. Hlavně technicky samozřejmě. Já natáčí tu super techniku, jo? Vakuum. Ty vole, ne, vakuum v hlavě, ty vole. A jaký? Vakuum v břichu. Jo, aha. Víš co, necháme to být, jo? To je blíč, vole. Tak poslední cvik máme rotátory, protože silné tlaky, zdravá ramena a ramenovou životnost, vole, a stabilitu dělají rotátory silný, jo? Takže nějaká lehčí váha jenom, 3 serží po 12. A jedeš. Ruky ty v jedné pozici, lopatka zafixovaná, jo. Fakt jenom cítíš takový malý napětí z toho ramene. A sám jsem tomu nevěřil, ale extrémně to ty tlaky zlepšuje. Jste viděli u těch mých extrémních vah. Jo, takže... Dáme ještě druhou ruku a tak už konec. Pak už samozřejmě protažení nějaký, statický potréninku těch partí, co jsme cvičili a tak dál. A to si necháme na příště, viď? Jo. Tak, běžte. Rád bych se zacvičil na vašem fitness studiu. Tak zaplaťte stůl, prosím, 75. Už nemusím.